zkoušela číst přes svou líbeznou půlletou holčičkou, tak se mi strašně smála, trhala mi za vlasy. Doufám, že budete pozornější publikum. Věci. To, co nyní uslyšíte, budou čtyři skladby od Josefa Sucha. A po pauze zní tři skerce a kanzony od Biagi Marinho. V této poněkud rozdílné hudbě Lucinka přeci jen vidí jistou souvislost. Pod skladbami Josefa Sucha si totiž představuje texty Marinho. Byla by ráda, abyste rozuměli textu, který uslyšíte v druhé minutě koncertu. To, co promluvá z hudby Josefa Sucha, je přeneseno do textu skercí a kanzon a naopak. Úvabná melodie raných barokních skladeb je obohacena o slova, jejíž náladu se zase vyslovují prsty na hmatníku houslisty. Píseň Le Ruggiade je podobná skladbě Quasi Balata. Přečtu vám text překladu, nevím, jestli. O sladké jitřní vinomatky, hle mezi kvítím, jenž se nacházíte, spolu s rosou padají ambrozie, které láskou zmírají. Vzhůru pastíři do nového úsvitu, nechť láska ani oči neusnou. V písni Invito Legreca se zpěvák snaží zbavit nepříjemností, trápení a strádání, však očekává lepší budoucnost. Přesně tak je složená skladba s názvem Appassionato. V krajních částech je hudba vášnivá, pouřlivá až vzteklá. To se snaží zbavit toho trápení. A ve střední části je hudba zcela jiná. To vystihuje očekávání těch lepších zítřků. Zmizte už trpké nepříjemnosti. Ustaní štrce ve svém vzdychání. Nech ustanou zřítelnice téměř jako dvě řeky od tak dlouhého slzení. Nech uteče a umře každá potíž. Původný mladiství dubne. Ty vypadáš jako květů květ. Ze strastí a nepříjemností děláš žerby a radosti. Můj žal obracíš v lásku, můj pláč obracíš zpět. A tklivá píseň In morte di pastorello Giovanetto a sua donna je naprosto identická se skladbou Un poco triste. Nejkrásnější květu brzké lásky, vášně jeho života, dnes zmírá láskou, dnes umírá. Umírá na nejčerstvějších úsvitech. Poněvadž jsou skerca 3 a kusy od Sucha 4. Početně nám to jaksi nevychází. Lomková je skladba burleska, ta je však tak specifická a originální, že se nedá k žádnému textu přirovnat. Ale o tom už se právě přečíte sami. Nikový vchod byl zřejmě zamčen, tak musela krabičky do vrátnice.
Thank you.